Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 49, kterou si prohlížím a vidím, že před prvním cvičením je nějaký chytrý rámeček a tady ještě další pergamen, na kterém je napsáno, jak měřit úsečky. Pojďme se podívat na animaci a tam si to podrobně vysvětlíme. Takže nejdříve ty chytré věty. První přímky nemůžeme měřit, protože nemají krajní body. No, to je jasný. Přímá čára označená p, přímka odkud kam bych to měřil. No, to je nekonečně dlouhá čára, to se nedá. Úsečky měřit můžeme, protože mají krajní body. Tak, krajní bod A, krajní bod B, to znamená úsečka AB a já vím, že odsud sem to už změřit můžu délku úsečky měříme v centimetrech nebo milimetrech. Tady máme cm značka centimetru, mm značka milimetru, ale čteme centimetry milimetry. No a na pravítku už nám ukazují, co to je ten centimetr. To je vzdálenost od jednoho čísla k druhému, no a tady vlastně od nuly ke dvojce, to jsou dva centimetry. No a co ty milimetry? Jo, na to si musíme vzít lupu, protože to je vzdálenost o jedné čárky druhé. Takže tohle to je délka jednoho milimetru. Tak to bychom měli ty úvodní tři věty. No a co tam bylo dál? Jak měřit úsečky? Tak čím začneme? Ke krajnímu bodu úsečky přiložíme nulu na pravítku. Takže pravítko tu máme. Aha, krajní bod A, přiložím nulu, takhle to znamená přiložit nulu. Takže máme splněný bod 1. No a co dál? Poloha druhého krajního bodu úsečky ukazuje, kolik centimetrů úsečka měří poloha druhého krajního bodu. Takže B tady nám to ukazuje k šestce. Aha, takže to znamená, že úsečka AB měří 6 cm. Že vzdálenost od bodu A k bodu B rovná se 6 cm. Takže to je měření úsečky. Rozumíte tomu? Tak si ještě připomeneme, jak to děláme. Nejdříve ke krajnímu bodu úsečky přiložíme nulu na pravítku. Poloha druhého krajního bodu úsečky ukazuje, kolik centimetrů úsečka měří. Úsečka AB měří 6 cm v našem případě. No, a my jsme připraveni, abychom se pustili do prvního cvičení. Společně si přečteme zadání. Změř délky úseček a u každé úsečky napiš, kolik centimetrů měří. Tak vám to ukážu u té první úsečky, která se nazývá úsečka AB. Beru pravítko, juj, to přiskočilo. Zrovna na měření. Tak ho trošku oddělám. A teďka ke krajnímu bodu A dávám nulu. Tak, výborně. A u druhého krajního bodu zjišťuji, že měří 2 cm. Beru si tušku a zapisuji dvojku. Jednotka je zde napsaná. Rozumíte? Výborně. Tak prosím, přerušte video a doměřte úsečky EF, KL a CD. Prosím, přerušte video. Tak, změřeno a zapsáno. Tak, ještě pro jistotu se mnou. Měřím délku úsečky EF. Ke krajnímu bodu E přikládám nulu, narovnám pravítko a u bodu F odečítám že je tam trojka, takže délka úsečky EF rovná se 3 cm, to je tady napsané. Jedeme dál. Délka úsečky KL. Vypadá, že by to mohlo být stejně dlouhé jako úsečka EF. No jo, tak jo. Přiložil jsem nulu k bodu K, u bodu L odečítám 3, ale pozor, Tady někdo nezapsal jednotku, tak to musím udělat já. Máte, výborně. No a ta poslední úsečka CD měří, to vypadá na 1 cm. že jo. Přikládám nulu k vodu C a u Dčka vidím, že je jednička. Takže jeden a pozor, dopsat jednotky. To by mohl, klidně mohl být milimetr a to by byla moc malinká úsečka. Tak, ještě řešení. 2 cm, 3 cm, 3 cm, 1 cm. Máme to stejně. A co vy? Zvládli. Bezvadný.